Čau lidi, tady Jakub Distro a vítám vás u dalšího videa. V tomto videu bych vám chtěl ukázat můj účet, protože teďka budu natáčet hodně epizody z hry Pokémon GO, tak abyste věděli, co na tom účtu mám, tak se na to jdeme podívat. Tady na zeleným podnose vám hnedka hodím hru, jsem level 26, Team Instinct, právě v body mám Geoduda kvůli tomu halloweenskému eventu, jo, všichni teďka musíme chodit víc, předtím jsem tam měl Growlyho, ten mi hodně přišel k srdci a měl jsem na ně úplně plno kilometrů, ale teďka kvůli eventu jsem to změnil. Dále, co bych chtěl ukázat, tak tady mám vajíčka. Mám 6 10-kilometrových vajíček. Chtěl jsem natočit video, kdy jich bude 9 a budu otvírat všechny naraz, ale kvůli Halloweenu samozřejmě bych to chtěl teďka vychodit, protože z každého toho vajíčka je dvojnásobek candy. Takže ještě zkusím dneska, chvilku zítra, jestli nepadne další a potom hodím do inkubátoru všechny vajíčka 10-kilometrový a ještě to otevřeme, než skončí Halloween. Nikdy jsem do té hry nechtěl nějak extra něco dávat, ale kvůli tady těm 10-kilometrovým vajíčkám si koupím inkubátory na to, abych je mohl otevřít, takže asi 6 budu používat a doufám, že nám z toho potom něco dobrýho padne. Nicméně dál, když se pokusujem, Geodude found the candy, jsem doma na Wi-Fině a stejně mi tady chodí 0,25 jedno candy na Geoduda. Měl jsem tam ještě Dratiniho, teď tam mám Geoduda, ještě se rozmýšlím, co jiného bych tam mohl dát, možná tam dám Kabuta. Kabuto, chtěl bych Kabutopse, takže nejspíš si tam dám Kabutopse, teda Kabuta. Teď se vrneme na Pokémony, zatím tady mám nejlepší Flareonku, Vaporeona, Hypna a tak dále a tak dále. Nicméně, to se změní, teďka ve videu, co budu natáčet další den, určitě se potom koukněte, pokud už nebude vydáno, jestli se na to díváte později. Bych chtěl evolovat například Nidoqueen, Nidokinga, Arcanina, Vileplume. Je jich tam fakt dost, uvidíme, jestli to všechno evoluji třeba ten první nebo i druhou epizodu, chtěl bych to rozdělit aspoň na ty dvě. A dále, co bych vám chtěl říct, tak od minulé té zkušební epizody, jestli jste ji viděli, jestli ne, tak se klidně podívejte, tak jsem chytl v Praze, jsem tam na koleji, studuju tam, teďka jsem v Olomouci, tak jsem v Praze chytl normálně Blastoise, 900 CP, možná vám ho tady můžu ukázat, pokud ho najdu, jsem ho přeletěl určitě, tady Blastoise 976, samozřejmě teď o Halloweenu jsem vyšel z koleji, hnedka jsem měl sightingu Ghastlyho, Huntera a Gengara, nikdy jsem nevěřil tomu, že budu Gengara prodávat, ale už jsem jich pár prodal, protože jsem jich samozřejmě našel už víc za tu dobu, co to hraju teďka ty dva dny, co je Halloween. A potom jsem ještě našel něco, jo, byli jsme na kampě, tam zrovna byly lury, to bylo ještě před Halloweenem, tam jsem chytl nějaký vodní pokémony a objevil jsem tam Vileplume, tak toho budeme evolovat taky, sice ho mám nějak 400, nejsem si teď jistý, jo, tady ho mám, Vileplume 391, nicméně od Ishkendy máme plno, se můžeme ještě jednou podívat, 256, takže určitě evolujeme někoho s lepším IV, takže to ještě všechno přijde. To bude hustý, no. Těším se na to, až to všechno evolnem. Doufám, že teda tady budete se mnou a že se na ty díly budete dívat. Doufám, že vás to baví a klidně mi napište, co byste třeba ještě chtěli vidět, nebo co by se dalo zlepšit. Já teda myslím, že to bude všechno. Ještě jedna věc, ohledně toho Halloweenu. Já jsem takový, že jsem nikdy neprodával Pokémony, který mám jako fakt rád. To je Bulbasaur, Squirtle, Pikachu a Charmander. Samozřejmě ty základní, co jež měl, že jo. Takže tady se můžete kouknout, kolik mám Bulbasaurů, kolik mám Charmander, těch moc jako není, protože ti samotné objevují, že jo. A pak tady mám ještě Dratiny, ty jsem neprodával kvůli, ne, prostě přišli mi vzácní kvůli tomu Dragonite-ovi, tak jsem je taky neprodával. Za celou tu hru jsem nikdy žádného neprodal, tady z těch, co teďka říkám. To samý Growlite, protože toho mám moc rád, pak je Eridon ještě někde. Teda Rhyhorn. A Pikachu tady mám, párkrát chycenýho. Co ještě by tak mohlo být, ať vám to ukážu všechno. Tady máme toho Riddona, Squirtla, pár Vákorků jsem chytl dřív. Squirtla jsem jednou evoloval. Nicméně, to co vám chci říct, tak na Halloween za transfer jsou plus 2 candy, což je úplně super. Nikdy jsem nevěděl, že něco takového bude. A od začátku hry, co to hraju, jsem nikdy neprodal tady tyhle, jak už jsem říkal. Takže je čas na toto prodat teďka někdy. Nevím, jestli to bude video, spíš mimo video, pak vám akorát ukážu, kolik toho mám. Ale zatím jsem měl na Evolve jen Squirtla.
a myslím, že Bulbasaur, ale tam nemám dobrý IV, ale teďka, když je poprodávám, tak tam určitě u každého minimálně 20 IV stoupne, si myslím, nebo aspoň, jo, těch 20 by mělo. Takže tak, to bude super, takže určitě potom budeme mít i nějaký evoluce těch základních Pokémonů nebo těch mých oblíbených. Takže to bude super, super. No jo, a to asi bude všechno, co jsem chtěl říct, doufám. Takže, asi jo, asi vše. Že tady máme drouzáka, občas se mi něco spavne i doma. No, jen tak přemýšlím. Ale ne, asi to bude všechno. Já jdu teda ještě dneska ven zkusit vychodit 2 kilometrovky a 5 kilometrovky, pokud nepadne ta 10. A to bude asi pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám teda video líbilo, že se vám budou líbit i ty další. A pokud chcete, tak mě sledujte jak tady na YouTubeku, když mi tam hodíte odběr, nebo na Instagramu, nebo na Facebooku. Mějte se hezky a čau. Pokud byste chtěli tohle tričko, tak máte odkaz v popisku videa a jsou tam všechny týmy. 10% tam máte na poukaz EQ Destro. To je tak vsuvka ještě. Čauky!